se dodíval ještě zepředu, no? Kdyby někdo šel. Nám podařilo díky
současně byla se zdí zvolena jinká kostela a v souladu s návrhem územního plánu obce již byla vybudována zvonička. Zvonička, která by měla být zvoničkou radosti a smutku, měla by sloužit k oslavě nově narozených občanků naší obce, měla by ale sloužit i při ním radostný příležitost, jako je svatba, úspěšné ukončení studia a podobně. Rovněž by měla být zvoničkou, která nás bude doprovázet na cestě k oslavě. Na výstavbě zvoničky se podíleli i občané naší obce. Z jejich darů byl zakoupen zvon v hodnotě 25 000 korun. Práce a snahy upevňují ty hodnoty, které jsou ve zvolení.
tvého Syna Ježíše Krista, našeho Pána. Amen. Slavnostní průvod pokračujeme po světici. Zeď Žbítová a paní Zvoní. Také tvůj syn byl položen do hrobu. Třetí den z něho vstal jako vítěz nad smrtí a slíbil i nám, že s ním budeme věčně žít. U jeho hrobu zazněl hlas, proč hledáte živého mezi mrtvými? V síle této naděje tě prosíme, dobrý Bože, aby tvé požehnání spočinulo i na tomto místě. Naší víry, která i toto místo činí místem naděje, útěchy a pokoje, které pramení z tebe. Ať je místem, kde věřící vděčně chválí tvé milosrdenství a modlí se za spásu těch, kdo zemřeli, ve spojení s Kristem, který s tebou žije a králuje na věky věků. Amen. Životu ve společenství s tebou. Sděloval mu věci nevyslovitelné a povzbuzoval ho k úsilí o vlastní spásu. Ty jsi přikázal svému služebníku Mojžíšovi, aby zvolával shromáždění lidu troubení na stříbrné trubky. A tvé cítky zvolává k ohlupě hlasu z vodu tvůj lid nového zákonu. Thank you.
Syn i Duch Svatý. Amen. Pokračujme v oslavě. Ano, ještě můžete zvonit. Ještě slavíme, takže kdo ještě si chce zazvonit? Děcko zvoní. Kdo už zvonil, může tady za praporem. Pomůžem vám. Z druhé strany je front.